Taťáno, potkáváme se tu znovu na Stardance. Tak jak vzpomínáte na vaši vlastní řadu? S obrovskou láskou a nostalgií a bylo to nádherný, protože mě se tehdy opravdu plnil takový dívčí sen nenaplněný, protože já jsem vždycky chtěla tančit, chtěla jsem studovat tanec. No a u nás to se to prostě rozhodlo jednoznačně, no nejsi hloupá, protože se učíš, tak běž radši studovat a už jsem se nikdy k tomu tanci vlastně nevrátila. Ani jsem nikdy netancovala nějak závodně nebo profesionálně, ale věnovala jsem se prostě na základce lidovým tancím a scénickému tanci, takže až vlastně Stardance byl pro mě takovej opravdu splněný sen. A chodíváte si třeba s vaším tanečním partnerem někdy jako trsnout? Dlouho jsme s Honzou Onderem netančili, ale nějakou dobu nám to vydrželo. Hodně jsme vystupovali, různě akce, eventy, plesy, to bylo fajn. Ale já jsem hodně vytížená, on taky, takže pak to nějak vyšumělo a potom jsem jedno období mě hodně drželo a chytlo mě argentinský tango, takže jsem potom vystupovala ještě s tanečníkem Edou Zubákem, který vlastně tady ve Stardance taky, myslím, vystupoval s někým, takže ahoj, pardon, potom. Takže jo, jako chvíli jsem u toho, pár let jsem u toho zůstala. A teď si trsnu tak jako doma, někde na akci a tak. Ráda tančím. Takže jste si oblíbila spíš latinu nebo standard? Musím říct, že mám ráda obojí. Já jsem opravdu jako plesový typ. Miluju plesy, miluju taneční akce a miluju, když lidi umějí tančit. Dokážu to opravdu velmi ocenit. A je to fajn, když jako v dnešní době nemusíte víst chlapa a on opravdu drží pevně vás a vede vás. To je jako fakt hezký, když jsou chlapy. A koukala jste každý rok vlastně na Stardance? Já jsem začala sledovat Stardance trošičku víc po tom našem ročníku, což byl 6. ročník, myslím. Jo, samý 6. Prostě to je moje životní číslo a prostě 6. mi nosí štěstí, 6. a 2., takže 6. ročník. A od té doby jsem na to koukala víc samozřejmě, protože už jsem si prošla tím drillem, prošla jsem se tím zkoušením, prošla jsem se těma generálkama, tou bolestí, tím zoufalstvím, kde prostě už jako taháte z paty jakoukoliv choreografii a jsem strašně ráda, že i v tomhle to mi vlastně tenkrát Honza dával trošku volnou ruku, protože věděl, že na to mám jako čuch a talent a já jsem fakt ty choreografie jako stavěla s ním, jo, že když jsem viděla třeba Aničku Polívkovou s Michalem Kurtišem, tak ta prostě přišla na trénink. Michal jí řekl, co má udělat, jak to má udělat a jako měli to, my jsme to fakt vymýšleli s Honzou spolu, což teda mě strašně bavilo. Já nejsem takhle strojový člověk, že prostě potřebuju do toho dát svoji kreativitu, svoji osobnost a tím to možná bylo i tak výjimečný a dobrý. A je hezký, že si nás lidi jako do dneška pamatujou, že mě zastavují na ulici nebo různě na akcích a říkají, helejte, byli jste skvělí a takže jako občas člověk nemusí vyhrát, aby se navždycky, aby zasáhl lidský srdce, aby si ho pamatovali. Tak a krásný. A Honzik to vzal v pohodě vlastně to, že jste tam vkládala tu vaši iniciativu, protože já vím, že on je trošku takový tvrdohlavej. No, tak Honza jako je tvrdohlavej, ale zároveň já si myslím, že on byl ve finále strašně rád. Protože už jel tu soutěž po třetí, vyhrál s Danou Batulkovou, byl úžasný, vyhrál s Baďurkou, že jo. Prostě už jako vlastně to byl šampion a vlastně my jsme měli tu nejhorší pozici k tomu někam se vůbec dohrabat. My jsme opravdu postoupili do finále, protože jsme byli sakra dobrý. A ocenili to nejenom porota, ale i diváci, ten rozdíl byl opravdu nepatrný. Upřímně, mě s Ančou to bylo úplně jako šumák, kdo z nás vyhraje, protože jsme to chtěli mít za sebou, ale zároveň jsme pak plakali, že to je za náma, protože to bylo fakt krásný období. A Honza si myslím, že byl rád, že měl partnerku, která do toho vnáší něco ze sebe a že jsem ty choreografie opravdu stavěla s ním. Sedělo mi to, bylo to dobrý, prostě jestli pro něco mám trošku talent, tak je to určitě jako pohyb a mě to strašně bavilo v té době a byl to krásný ročník, opravdu krásný, myslím, že i kostýmy byly hezký a já jsem zvědavá, jaký to bude dneska. Máte favority? Jasně, že mám, to víte, že mám tady sympatie vůči lidem, který znám a který prostě podporuju, tak jako se kterýma se občas vídám pracovně, takže řeknu to zkráceně, jak jsem to řekla i předtím, prostě fandím ženám a pány okouknu.